Zdravíme vás, dnes pro vás máme něco nevšedního. Jak jste si určitě všimli, dneska nejsme ve skalách, ale zavítali jsme do nedalekého města. A jako startovat krásný výlet lépe než zajímavým příběhem? To teda netrvalo dlouho. Představte si, že máte den blbec, ale není to den, ale řada staletí. No a tak se dá popsat historie tohoto města. V těchto místech kdysi stál klášter s honosným jménem Olivecká hora. No a jak bylo v té době zvykem, vyhořel. Dalo by se pomalu říct, že se tu moc dlouho neohřál. O něco později zde vyrostl biskupský palác. Taky se neohřál? No, jak to říct, přišla návštěvu husité a zrovna vděční hosté to nebyli. Zbyla zde pouze jedna jediná zeď. Tak to své řemeslo brali velmi vážně. Ale tím to neskončilo. Nyní zde stojí nádherný zámek. Ale začneme pěkně od začátku. Tak tedy od začátku. Nacházíme se na hranicích Čech a Moravy. V malém, ale krásném městečku zvaném Litomyšl. Nejenom krásném, ale i historickém. O tom svědčí historické budovy, kostely, budovy, které se nachází kolem náměstí, na které se právě vydáme. Historie, ta je tady určitě, ale jsou tu i významní lidé, kteří určitě stojí za zmínku. Například Bedřich Smetana, jehož pozadí můžete vidět opodál, za zmínku stojí rovněž Božena Němcová, Alois Jirásek, ale i třeba Jan Amos Komenský, který tu kdysi skákal z okna na ženský. A já to zapomněla, s kým, že to pracuju. Smetanovo náměstí, na kterém se nacházíme nyní, tvoří množství historických domů se zcela zachovalým podloubím po obou stranách. Uprostřed stojí Rathaus, postavený v roce 1418. Tam se podíváme za malou chvíli. Celé náměstí lemuje historické podloubí. A v jednom takovém se právě nacházíme. A nacházíme se u zmiňovaného Rathausu. No a to je český radnice. A kousek od radnice se nachází nejstarší dům na náměstí zvaný U rytířů. A schválně, že neuhádnete, o který barák se jedná. No a všichni tam vlezli. A nejen díky svému významu je prohlášen za kulturní památku. Fasáda i omítka a stěny jsou původní, nikdy nebyly rekonstruovány. Zub času se na něm jednoznačně podepsal. Takže do něho už nikdo kousat nemusí. Ten sochař byl snad vizionář. Tak vidíš tu sochu, jak drží Kalašníkov? To tam dávat nebudeme. Hele, zítra tady pořádají dětský den. No jo, ale se zvířátky, tak to musíme mít zvířátko.
Vítejte na Tolovcově náměstí, Proč to říkáš tak s nadšením? protože v létě se tu pořádají koncerty a právě zde hrané pohádky pro děti. Panečku. Moje síce dom. Děkuji. No, ale to přece není žádná novinka, teď tady to kulturou žije pořád a nejenom v létě. To ano, ale poslední dobou mi nějak toulovec přirostl k srdci. Tobě ne? Čutě. To tam ale nebylo. A co zas točíš? Jo, to je tady všude, tady to umění. Co to je za morbidní omlouvánky? To je umění. Ať už jakékoliv. To jsem měla tušit, když jsme šli přes Úmrlčí ulici. Kdo v sebe alkohol lije, spálí si v mozku ganglie. Když na to tak koukám, tak pán měl očividně zajímavý vztah k ženám a k alkoholu. Co myslíš? Taky si myslím. Tak jdem. Jejda, máš své dny? Cestou procházíme kolem kouzelné kašny. Říká se, že když do ní hodíte minci, tak se vám splní přání. Ale pozor, město tady umí rozdávat pokuty. Legenda praví, že když se ta kašna čistila, tak mince, které se v ní našly, částečně pokryly právě to čištění. A to je zajímavý biznis plán, o tom jsem ještě neslyšel. Jiný kraj, jiný mrav. A pro ty, kdo neumí číst, Alois Jirásek. Když jsme u těch mravů, tak tohle je tady po celém městě. Teď se nabízí otázka, jde o moderní umění, nebo aby zde na té lavičce po nocích nepřespávali bezdomovci? Můžete napsat do komentářů. Dobře, moderní umění. No a jak mi vysvětlíš tohle? Místní architekti se toho vůbec nebáli. Třeba takhle krásně dokázali rozšířit místní náměstí. Stojíme totiž právě na střeše regionálního muzea. Tak jsem se s těma bezdomovcema asi spletl, když jim tady postavili celý iglu. Ale je to tady pěkný. Tak tohle nechám bez komentáře. A dorazili jsme na zámek. V pozadí možná můžete slyšet hudbu a sbor, což znamená, že jsme došli v období Smetanovy Litomyšle. Určitě nepřehlédnete různé kresbičky na jeho stěnách. Jsou to grafity typické pro renesanční umění a nenajdete zde dvě stejné. A je jich celých 8000. Jdem to přepočítat. Další zajímavostí je italská architektura zámku. Odvedli dobrou práci, a to jak vzhledově, tak i funkčně. Zámek totiž přizpůsobili zdejším klimatickým podmínkám. Svědčí o tom například i komíny a že jich je tu jak máku. Jak jsme říkali na začátku, místní budovy zde příliš štěstí neměly. No a proto podotýkáme, že tahle budova ještě v době našeho natáčení stojí. A zde je rodný byt Bedřicha Smetany. Nevím, jestli je to legální, ale slyšel jsem, jak zde místní oslovují Bedřicha Smetanu Béďa Mlíko. Co si to tady šuškáte? A nyní si můžeme jít odpočinout do klášterních zahrad.
No tak tady není žádný klid dneska. Tady si rozhodně neodpočineme. No, za normálních okolností je tu značně klidněji a taky tu platí zákaz vstupu na trávník. No, Smetanova Litomyšl přepisuje zákony. Nedivím se, že se tady pořádá tolik svadeb. A v noci má Litomyšl úplně jiný rozměr. Jeden by řekl, že je to útulnější, méně přeplněná verze Prahy. Sice tu nenajdete nějaký most kamenný, který se stavěl podle receptu na dort, ale s přihlídnutím na menší počet turistů jste opravdu útulně. Mnohý turista by si myslel, že Litomyšl je jenom o rozpálených ulicích a kulturních památkách. A že tomu tak není, o tom svědčí tento park a tady ta vyhlídka nad Loučou. Člověk by řekl, takhle blízko centra a... Je tu tak pěkně. Přesně tak. A jsme na konci našeho krátkého putování. Že bylo krátké, se někomu zdát nemusí, ale prošli jsme opravdu jenom malý zlomek toho, co sama Litomyšl nabízí. Toto je od nás pro vás vše a budeme se těšit na to, až vám odprezentujeme další lokality, které už máme vyhlídnuté a máte se na co těšit.